je nás tady málo, tak, takže tak bude takový komorní, budeme spolu moc komunikovat, to je dobré. Tak já bych na začátek něco zahrál lehce, dneska tady budu všechno improvizovat, tak se na to, když tak koukejte s přimouřenýma očima, tak začal bych. Zvolil jsem si takový podehrávky, které jsou spíš jako moderní, kdy to bylo. Bylo současné, abyste viděli, že ty kytary se dají použít vlastně úplně do všeho. Asi znáte to, jak to je, že jo? Telecaster, Stratocaster, to, o tom se toho nemusím moc říkat, ale od těch úplně základních věcí se dostaneme taky k nějakým zajímavostem. Já si tady pustím nějakou podehrávku. Jinak tady to je moje kytara a tyhle ty jsem si tady vybral na prodejně, jsou seřazeny zprava doleva od nejlevnějšího Squire'a za 3000 balit přes dva mexické modely až po americký hodl veliká stra. Tak ono to opravdu nehraje. Jo, ne? Tak můžu improvizovat bez podehrávky. Proč to nehraje? Jo, už vím, proč to nehraje možná, protože jsem tady zapojil tu zásuvku. Lukáš. Tak to asi nefunguje. Teď ten sítí je to zaplý, ale funguje, takže to bude nic. Takže pro ty jemnější povahy radši běžte domů, protože prostě já nejsem ten hodnej. A... No. To je celý. Takže...
Takže co bych řekl teďka o těch kytarách? Kdybych to měl nějak připodobnit jakoby k ženským, protože tvar kytary, že ho vám připomíná ženský tělo, Stratocaster nebo obecně kytara, tak bych řekl, že Telecaster je taková prostě taková ženská, která si s váma bude ráda vytírat podlahu. Taková zlobivá, ze kterou to nebudete mít lehký, je přísná a nic vám nedá zadarmo, ale když ji trošku zmáčknete pod krkem, tak ona vám to všechno vrátí a dávám to nakonec ráda a strašně moc taky teda umí reagovat na jakýkoliv typ úhozu a kdybych měl charakterizovat jedním slovem, tak bych řekl, že má strašný kousanec, prostě, že má bite, strašně kouše. Měla by na tom být nějaká výstražná cedulka, pozor, kouše, protože to, jak vás když do ní říznete, tak to je prostě masakr. Zatímco ten Stratocaster, to je spíš taková sečtělá intelektuálka, kterou si můžete poklábosit nad vínem a určitě jen tak nenachytáte, protože ta má velký přehled. Je to strašně univerzální kytara. Můžete vlastně na ní vykouzlit cokoliv vás napadne a tím, že v těch 50. letech Fender přišel s převratným druhem kobylky, tady to Fender Floating Tremolo, tak tím se ty možnosti ještě rozšířily. No, je to taky kytara, která nejvíc respektuje ten feeling toho hráče. Nejvíc se dá poznat charakter toho muzikanta na ní. A taky kytara, která se dá nejlíp modifikovat pro potřeby těch hráčů. Určitě víte, že prostě Stratocaster používali kytaristi, kteří hráli celkem tvrdou hudbu, třeba Van Halen si to modifikoval úplně po svým. A dá se s tím dělat příkusy, no. Tak proto ji mám rád, to je moje favorizovaná kytara. Tak, teďka něco k té historii. Já bych začal tím Telecasterem, protože ten vzniknul dřív. Tuším, že to bylo kolem roku 1952, tak Leo Fender prostě, jak vidíte, tak nejspíš vzal kus nějakého stolu nebo prostě kus placky dřevěný. Takže ta kytara není komplikovaná, je to opravdu jenom vyřízlý rovný dřevo. Na rozdíl od Strata, který přišel s tím vykrojením tady a trošku s pohodlnějším tělem. No, ale právě taková ta syrovost na tom Telecasteru je vlastně strašně sympatická. Je to takový neurovalý nástroj, taková lesní zvěř trošku. Tak, když bych šel jako po té historii, jak vlastně se ty nástroje používaly, tak Telecaster vlastně se hodně uchytil v country. To přepojím. Tady jsou nám pásy. No a proto country je to výborný nástroj právě proto, protože má hardtail. A country kytaristi hodně tahají ty struny. A zároveň ale si nechají znít prázdné struny nebo nějaký jiný tóny. A potom tím tahaním dolaďují intervaly. Ten Telecaster to je taková pevná konstrukce, že to udrží cokoliv. Když prostě vytáhnu strunu, tak je ostatní pořád drží ladění. Na rozdíl od Strata. Kdyby musel mít pevnou kobylku, nebo aspoň upravenou. Tak. Jo, takže... To jsou ty klasický country věci. Thank you.
známý takhle. Je to především na ten kobylkový snímač pro takovýhle hraní. Teďka na konci jsem do toho trošku hrábnul a tam bylo hezky slyšet to nejhezčí na Telecasteru pro mě, že opravdu ta kytara se umí rozeznít. Jo, když... Když si vezmu do ruky nějakou průměrnou elektrickou kytaru, tak ta dynamika je dost zúžená. Tak, když půjdu po té historii dál, jak to bylo s tím Telecasterem, tak potom přišel ten rock'n'roll, že jo, Muddy Waters a nějaký bluesmeni. A potom přišlo období, kdy vlastně třeba Andy Summers, Police, začal tu kytaru používat ještě trošku jinak a právě díky tomu, jak je průrazná zvukově, tak něco nastavím. Takže mohl na to nasázet různé efekty. A pořád ten zvuk byl konkrétní. To je obrovská výhoda. Tím jak je ten zvuk ostrý a konkrétní už v základu, tak když na to nasázím nějaký další vrstvy, tak pořád si to drží ten charakter, je tam pořád slyšet úder, trsátka a všechno to, co z toho hraní dělá, to zajímavé. To bylo jenom, jako dneska je moda dávat všechno do počítače rovnou, tak se potom tady ty věci, takový ty, který odkrývají osobnost toho hráče, tak se to vytrácí. Tak zkusíme Andy Summerse. Na to přidám. Tak ten to používá, má tam samozřejmě i snímače.
nebo Tom Morello, Rage Against the Machine, že jo, zkusím tady na tom kombu udělat zkreslení. Vlastně s tím singlem je ten zvuk daleko tlustší, než bych použil kytaru s humbuckerem a kobylkový snímač. Já si tady můžu dovolit dát prostě krtáč. Převratná věc, že použili elektroniku, že se třema snímačema, plovoucí tremolo, který teda původně nebylo plovoucí, ale bylo normálně posazený a zvratný jenom na jednu stranu, ale samozřejmě lidi se to začali modifikovat, takže tam ubírali pružiny. Původně Stratocaster byl s pěti pružinama a potom od kytaristů si ty dvě vyndalo, aby právě měli to floating tremolo. Ty zajímavosti, že původně Stratocaster měl jenom tři polohy, pro každý snímač jednu a vlastně kytaristi přišli na to, že když ten přepínač nastaví tak jako divně mezi, kde to sotva drželo v tu dobu, tak tam je ještě další polohu paralelní. Takže potom Fender to začal dělat v 77. standardně pětipolový přepínač s tou slavnou polohou právě, kterou proslavil třeba David Gilmour nebo Mark Knopfler. Kdy je paralelně zapojený ten single krkovej se středním nebo střední s kobylkovým. Tak. Dajeme. V základu to zní takhle, je to ten mexický Stratocaster, cenovka 18 400. Ty mexický Stratocaster nebo obecně ty Fendery se teďka, je to trošku jinak než to bylo dřív, protože dělají i dost kvalitní kytary, třeba i přes 20 000. Celkem to i nahradilo ty americké řady. Byl třeba případ tady toho Telecastera, který to je taky Mexico za 24 a kvalitou to je prostě profesionální kytara. Hej. Takže kdo teda proslavil Stratocaster, jak to začalo? Máte nějaký jména? Přelom 50. Prosím? Buddy Holly, jasně, Cvrčci, slavná kapela. A
oni měli nějak těch 60kách asi všichni pocit, že se musí jmenovat podle nějakých brouků, co? Byli brouci, cvrčci. Potom Dick Dale, jasně, to byly taky 60ky. Od toho bych zkusil potom tu jeho nejslavnější věc. No, potom tam byl Hank Marvin z Shadows, vlastně to byla kapela, která inspirovala Beatles. Tak to je to raný období. Zkusím tam toho Dicka Dale'a. Generace kytaristů, kteří to rozehráli úplně už na maximum ten nástroj a dostali z toho věci, které vlastně jako do dneška z toho zůstává rozum stát. Já bych takhle projel ty mezipolohy, ať si to poslechnete, tak projedu všechny, tak teďka krkově snímám. Tak, ta první mezipoloha. Je to na funky třeba. Potom střední snímač, tak to je něco mezi tím Kobelkovým a Krkovým. Oproti tomu Krkovýmu, když hrám teďka, tak mám méně těch basů, no. Což je strašně užitečný v kapele, protože basy od kytary většinou potřeba moc nejsou. Když nahrajete nějaký part, kde toho zrovna moc není, ale naopak je tam celá kapela, tak se vyplatí mít zvuk bez basů, protože o to líp tomto prolezem. Tak, další mezipoloha. Ta už je hodně zvonivá. A Kobylkovej. To tremolo, nemám tam páku, ale zkouším to aspoň rukou takhle. To udělá strašnou práci, jo. Prostě nepotřebujete žádnou krabičku a můžete s to udělat jednak jako vibe. Zároveň to chytne i trošku takový zvuk, jako kdyby to mělo na sobě hal, což teďka nemá žádnej, úplně suchý. Dostane to prostor. Tak, jo, ještě ta mezipoloha. K tomu se ještě pak vrátím, já zkusím potom zahrát něco, aby to bylo dobře slyšet, ta mezipoloha. Tak když půjdeme dál v té historii, tak co tam bylo dál ještě? Gilmoura už jsme říkali. Jo, tak... Kdo? Jimi Hendrix, jasný. Tak něco zkusíme. Pro lidi, co neposlouchají Hendrix, já zkusím něco zahrát. Což už se taky pár lidem stalo, že samozřejmě se to přežene, jak se to může stát po pár letech používání. No ale Hendrix ten nebyl jenom o těch tvrdých věcech, že jo, ten měli
krásný jako melodický věci, kde zase to tremolo použil tím stylem jenom takového lehkého doladění. Klidem, potom víc vyzněl ten tón, když vlastně nehrál pořád, ale počkal si na ty noty. Jo, tak mezi polohu teďka, můžu ukázat. Začínal, tak se otáčel prej klidem zády, aby neviděli, jak to dělá. Taková zajímavá věc. Ale tak...
zkusíme. To je taková jedna z věcí, no, že taková častá modifikace, dát si tam jako jiný krk, kde se dostanete až do druhé oktávy. To mi teďka chybělo. Tak, co tam je dál ještě? Jo, chtěl jsem říct, návrat ke kořenům. Noví kytaristi, kteří hrajou a používají Strata, třeba John Mayer, nebo kapela Strokes, tak prostě používají ty úplně old schoolový zvuky, klasické nastavení, žádné modifikace, a, nebo minimální modifikace. John Mayer má třeba upravený snímače a dosahují tím zajímavého zvuku, a hlavně teda, jak ten přístup teďka v hudbě je zase trošku jiný, tak se to celý to vrací zpátky a je to docela silný trend. Takže to bych vám doporučoval, kdo neznáte třeba Johna Mayera, tak na to se určitě podívejte. Tak tím bychom asi měli smáznutý ten Stratocaster, snad jsem na někoho důležitého nezapomněl, radši se podívám. Asi ne. Stevie Ray Vaughan, taky zajímavý kytarista. Tak... já bych zkusil... hodím tam zase nějakou podehrávku a zkusím kousek zahrát. A potom bych řekl něco o té současné teda produkci značky Fender, abyste se v tom trochu zorientovali. A měl jsem to štěstí, že jsem vyzkoušel jako hodně těch nástrojů, protože jsem dělal i v hudebninách jednu dobu, tak vám můžu říct nějaký tipy třeba, na který ty série se zaměřit, které jsou zajímavé.
jako to tele, umí to kousnout, ale zároveň strašná paleta barev a hlavně tady ta úžasná věc, která připomíná vaření, trošku si to můžete zakvedlat a hnedka je svět hezčí. Tak, teďka k té současné produkci teda Fenderu. Tak když půjdu úplně od těch nejlevnějších kytar, což je strašně zajímavý, 3000 a opravdu to hraje. Já jsem si sám koupil toho Balita, což je tady ta řada. A taková perlička, teda to nerad říkám, jo, ale je to ze života. Takhle prostě já ji vlezím na koncerty a říkám jí házecí kytara, přesně občas. Prostě jako ne, že bych nějak dostřískával, ale občas prostě ji vyhodím nebo něco, nějaká show, že lidi to baví. A potom za mnou chodí lidi po koncertě a říkají, hele super tohle a nejlíp hrála ta modrá kytara. Říkám, no to není možný. No a fakt prostě lidi mi říkají, že ten Balit prostě, ta moje modrá Squire kytara, takže to hraje jakoby ven nejlíp, což potvrzuje tu věc, že jako lidi ty to vnímají úplně jinak, že jo. Kolikrát prostě máte nástroj, vám třeba přijde jako horší, ale to je všechno subjektivní. Ale tady ty kytary se prostě, nemůžu říct jako, že se vyrovnají drahým nástrojům, jo, to zase bych kecal, ale co se týče jenom toho zvuku samotného, tak to je opravdu dobrý. Druhá věc je samozřejmě jako stabilita, hladění a tak dále, to je jinde, to nebudu vám lhát, ale ten zvuk je super. Tady si tam vybrá dobrý kousky a je dobrý si to občas projít a třeba narazíte na skvělou kytaru. Thank you.
Krabičky jsou jenom na zkreslení, jo, to jsem nepoužíval na ty čistý zvuky. Tak, z těch Squireů ještě, co bych... Tady to je ta nejlevnější řada Squire, jak dělá asi 8 řad. A já bych z toho osobně doporučil řadu Classic Vibe, což je taková řada, která má lakovaný krk. Snaží se to co nejvíc dbát na tu tradici těch starých nástrojů. A to jsou kytary řádově kolem 9000. Taky jsem si jednu pořídil, nebo taťkově k narozeninám a vždycky, když někam vezmu, tak mý kamarádi berou, protože to hraje líp než jejich americký telecaster. No. Tak je tady, samozřejmě to je kus od kusu, ale celá tady ta řada jako má fakt úžasnou úroveň a za ty peníze to jsou prostě nástroje, které opravdu jako klobouk dolů, protože to prostě hraje skvěle. Classic Vibe, na to se podívejte. Tak, potom jsou ty mexický nástroje teda, což je ten, který teďka držím. Už jsem tady na něj hrál, takže jste slyšeli, že ta kytara hraje skvěle a že to všechno skvěle jako reaguje. Kobylka je teda teďka tady plavoucí, ale... úplně... jo, už jim proč to nehraje. Ale úplně úžasný, jak to je pevný, jo, že některé ty kobylky vlastně jsou takový rozvyklaný. A tady to prostě drží... Je to prostě paráda, je to pevný. Nevím, co to zříví. Ne, můžete se na to potom podívat. Výhoda je, že když do toho prostě říznu, tak ten zvuk sám o sobě se nezačne nějak kroutit, ale pořád to drží. A teprve až když zaberu za to tremolo, tak se něco děje. Tak, já to maličko doladím. Škládská chyba. Asi 8. Můžu vám to tady nějak jako tak stručně říct. Jsou tam nějaký standardy Hot Rod, což jsou kytary, které mají třeba upravený. Jsou to většinou jakoby vintage kytary, ale mají silnější snímače, dávají si tam třeba i nějaký Marcia. Nebo nějaký neobvyklý kombinace snímačů. Tak, co, z toho Mexika, co stojí za řeč? Co bych nějak vypíchnul, tak je řada Pawn Shop. Což je řada kytar, která tam nedělá žádný telecastery nebo stratocastery, ale jsou to kytary, které vlastně, oni k tomu říkají Fender, že měly existovat, ale nikdy nevznikly. Jako měli tím myslet to, že by bylo hezký, kdyby existovaly ty kytary, ale na světlo světa se dostaly až teďka. Jsou to prostě takový různý reverzní tvary, nebo kytary, které jsou jako smíchaný dohromady, jako kdybyste nechali v jedné místnosti chvilku třeba nějakého Jaguara ze Stratocasterem, tak co by se asi stalo, tak by z toho vypadl právě model, který vyrábí v Pawn Shopu a třeba má ještě i reverzní tělo
humbuckery, jaký zajímavý povrchový úpravy, jak je tady, vypadají hodně moderně a jako musím říct, že se mi to dost baví teda. A já jsem se nějaký zkoušel a je tam perfektní kvalita zpracování. Tak, potom jsou ty americké nástroje, standardy, první to začíná na American Standard. Potom tam jsou ty Deluxy, což je tohle. Deluxy mají pár takových moderních vychytávek, tady vykrojení třeba pro lepší dostupnost vyšších poloh, zamykatelné mechaniky, snímače, který nebrumějí, noiseless, už je to vlastně třetí řada, už to mají hodně vychytaný. A potom je tady ještě taková vlastně varianta zvuku snímačů, která ten zvuk trošku přiblíží víc k humbuckerům, jo. Je to takový posazený víc do středu a nemá to tolik těch vysokých alikot, které jsou typický pro singly. To je hodně užitečná věc. Většina té práce ručně. Jaký jsou důležité věci, že tam vlastně probíhá celkem přísná selekce těch materiálů. Jsou to dřeva, které jsou dlouho už uskladněné při té správné vlhkosti, takže to jsou vyzrálé dřeva. Používají tam dokonce nitrolak, na některé ty kytary, třeba na téhle je nitrolak, což už se dneska ani snad používat nesmí. A ten nitrolak je dobrý v tom, že je hodně. Je to takový tenoučký lak, který se lehce odprejskne, což teda na této kytaře je udělaný uměle, protože to je úprava Heavy Relic, přímo od Fenderu. Dokonce i ten krk je takhle, což je hodně příjemný, líp to kloužené s tím lakem. A ten nitrolak, jak je tenký, tak to dřevo prostě líp dechá, má to větší dynamiku, lepší ty alikvoty, ten zvuk je takový. Nebo ten nástroj je prostě živější, jo? Víc to s váma pracuje a když si doma hraju třeba na sucho, tak z toho mám vždycky radost, jak to hezky hraje.
Tak kytaru vám potom klidně ukážu, můžete si na ní zahrát. Je to replika nástroje z roku 56, včetně teda hodně tlustého krku, to mě baví, že je tlustý. Já myslím, že ten zvuk nástroje hodně dělá právě krk. No. Co se mi hodně líbí na té kytaře, kromě toho teda, že všechno jako je v pořádku, tak mě strašně baví to, jak drží pevný tón na vysokých strunách třeba. Nebo obecně má hodně pevný tón, ale na těch vysokých strunách to je fakt... cena a zvuk. Tady to je takový celolampový kombo pro dejme tomu nějaký začátečníky nebo pro někoho, kdo chce takový hodně old school zvuk. Je to lampa za 12500 Vaporizer, je to novinka od Fenderu. Má to strašně zajímavý reverb. Se mu to podaří tady zapnout. Oh.
přikreslený, je to takový vintage aparát a to vidíte i z toho vzhledu, je to takový hodně jako atomový věk. Hodilo by se to do Star Treku, podle mě docela dobře. Tak, a i to je kombo pro doma nebo pro nějaký začínající muzikanty, který má v sobě efekty. Jsou tam i nějaký tvrdší zvuky. Je to Champion 40 a je tady prostě Blackface, Fender Tweed, British a nějaký metalový zvuk. No, takže prostě univerzální aparát. A tady to kombo to mě teda baví docela dost, takhle na doma výborný, že to má v sobě simulace hodně aparátů a taky efekty stejně jako tady, ale je to ještě trošku rozvinutější, je to novější model, který se komunikuje s počítačem, takže je to dobrý na nějaký home recording. A ty zvuky tam jsou hezký, no, to jsem... Cenovka 5690, takže to bude. A máte hezký zkreslení. Chtěli trošku zabejčit. Děkuji vám za pozornost a pokud máte nějaké dotazy nebo si někdo chcete třeba